No, tak pojď tak. No kde máš panička, ty raťafáčku jeden, no ty seš malinký, ty seš nádherný. Jo, ty seš ale krásný pejsek. Ty seš ale krásný pejsek a teď pak si říkej, co chceš. Myslíš, že raťafáčka nepoznají, jo? Ne, ne. Dobře. Můžu? Jo. Ty seš ale krásný pejsek, no pojď ke mně, no ty malý prdělo, jaký máš ocásek zatočený.